Máme tady balíček, takže si ho jdeme otevřít. Mám tady ty mýdlo, se kterým čistím štětce, měsíčkový pleťový krém, který je po celý srpen v akci 1+1 zdarma, je vhodný pro citlivou a suchou pleť, měsíčkový balzám, jizvy, strie, suchý rty, suchá pokožka, ekzémy a tak dále. V srpnu máme akci na kondicionér a šampon z keratinový řady. Tenhle měsíc je nádherná akce na tyhle dvě podkladové rozjasňující báze. Mají takovou krémovou strukturu a už to vidíte, jo. Vytváří to nádherný glow efekt. Je fakt krásná. Mám tady dvě plátinkové masky, ty určitě vyzkoušejte, dejte si to do lednice a jednou týdně aspoň si je nechte působit na obličeji, fakt neskutečně nádherně fungují. Pak jsem dostala zdarma tuhle sadu na ceulitidu a zdarma jsem dostala i tyhle dva krásný skvělý parfémy pánský dámský. No a to je dneska všechno.